Dovolte mi, abych vás přivítala na druhém ročníku chorovské drakiády a přistoupíme k představení jednotlivých závodníků. Číslem 1 vyrobila draka Lucka Jungmanová. Číslem 2 Denisa Keříková a Patrik Keřík. Číslem 4 Káťa Plaubová. Číslem 5 Štěpánka Plaubová. Číslem 6 Jakub Purkyt. Se sedmičkou závodí Tomáš Dulík. Osmičkou Káťa Dulíková. S devítkou Renatka Purkytová. S desítkou Irenka Suchová. Jedenáctka Hošťálek Standa. Dvanáctka Hošťálek David. A s třináctkou Lucka Placha. Takže dovolte mi, abychom přistoupili k vyhlášení výsledků. Od nejhezčího draka jsme ustoupili, protože se nám zdá, že by to bylo nespravedlivý. Na všech je vidět, že se všichni snažili a že všichni se snažili ho udělat tak, jak se jim to nejlépe líbilo. Takže jsme se rozhodli, že vyhlásíme pouze 3 nejlépe létající draky. Takže na prvním místě drak, který nejlépe a nejdéle lítal, jsou Keříkovi. To velký jinde, to velký jinde. Na druhém místě je jeden ze sourozenců Hošťálků, ale já nevím, který ten drak nejlíp lítal. Mám tu tatínka. 12, jo, ta lítala díl. Takže drak s číslem 12, Hošťálek David. Dobrý. A na třetím místě nejdéle lítal Plaubě Štěpánce Plaubový.
odměnu od nás dostanou všichni za krásný drachy. Děkujeme.